Já přicházím s informací o vyšetřovací komisi ke kauze Opencard. Já jsem navrhovatel toho zákona. Podepsalo se pod ten návrh více než 100 poslanců ze všech politických stran ve sněmovně. Takže já předpokládám, že už jenom z toho počtu vyplývá, že má nebo návrh na vyšetřovací komisi má velkou šanci. Já se dnes pokusím ještě domluvit s poslaneckými kluby, abychom hlasovali o tom složení nebo o tom zřízení té komisi ještě tento týden, abychom mohli, pokud bude zřízena, ji ještě ustanovit v tom týdnu příštím. Komise by se měla zabývat obecně tím, jakým způsobem policie vyšetřovala tu kauzu od samého začátku. My jsme vycházeli z podnětu od pana Chytila, který přišel na bezpečnostní výbor a informoval nás o tom, že on byl ten oznamovatel, on byl ten, kdo pomáhal policii odkrýt spoustu důkazů, spoustu informací. Dostal slib, že bude utajený svědek. Někdo ten slib nesplnil. Já si myslím osobně, že by se i na podání ruky mělo fungovat v inteligentní společnosti. No a ve finále to dopadlo tak, že u soudu, kde se soudila samozřejmě ta kauza z jiného úhlu pohledu, než to, čemu pomáhal sám pan Chytil, tak nakonec sám soudce prohlásí, že vlastně ti, co to spáchali, ti, co jsou hlavními viníky, tak vlastně u soudu ani nejsou. Takže myslím si, že by jsme měli využít té možnosti, že tady je procesní možnost pro poslance ustanovit orgán, který je podobný orgánům činným v trestních řízení. Může se ptát státních zástupců, může se ptát policistů, může se ptát svědků, může shromažďovat důkazy a může odpovědět na otázku, proč se některé důkazy v kauze Opencard ztratily, proč byli převeleni policisté, proč máme různé informace k tomu, že Generální inspekce bezpečnostních sborů byla oslovena s podnětem od pana Chytila, na Generální inspekci nic není. Takže to jsou všechno otázky, které by ta komise mohla osvětlit a mohla by k tomu zaujmout stanovisko.